ale je to šílený, ale funguje to. Střílej! Neboj, neobjeví se. Už to střílí. Už to jede, už je to sere. Už všechno možný, ale co můžem. Bacha na mě. Strašidelný. Ten podle, co jsem viděl, je přímo tady dost. Jen názvej hrob. Proč ho nenaplníš, ty kouřelína? To vůbec nelíbí. Víš, jak má ten spací závod? Vůbec nevím. Tak brzdy nefungujou. Líso, nemohla bys už prosím tě nechat toho čtení? Pustit letou. Vítězství je naše. To nevypadá na Takže vděčnej, když za chvíli se s vámi rozloučím, chci jenom, abyste viděli moje výsledky. Líso, opravdu si na to chceš koukat? Mámi, myslím, že hrozně tentokrát můžou přijít o pondělí. Jo. Takže Potřebujeme profesionální pomoc. máme už půlku 4. levelu, takže já se s vámi dneska loučím. Jestli vám to líbilo, tak to sdílejte, odebírejte. Čau.